návod na takové roztomilé ponožečky. A opletla jsem je z příze standard. Jehlice číslo 3,5. Na ponožky si naberu celkem 33 ok. Mám nabráno 33 ok. A teď si rozdělím po 8 do kruhu a budu plást už rovnou pružným vzorem, hladce obrace. Dva, čtyři, šest, sedm, osm. A na první jehlici naberu 9. Devět, dva, čtyři, šest, osm, devět, na další už po 8. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, sedm, osm, jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, osm, a jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Teď si spojím práci do kruhu. Tady si opletu jedno očko a přetáhnu přes něj, aby se nám pěkně spojili. Aby se nám to pěkně spojilo do kruhu. A dále si kruhovými řadami upleteme 20 řad pružným vzorem. Začnu obrace. Hladce. Obrace.
a tímto způsobem budu plést dále pružný lem 20 řad. Celkem 20 řad. Plete se podle toho, jak se oka jeví. Nad obratce obratce, nad hladce hladce. Pružným vzorem, kruhovými řadami 20 řad. 20 řad pružného lemu mám upleteno a teď budu pokračovat. Tady bude přední strana ponožky, kde se bude vyplétat copánek, a tady zadní strana, kde bude patička. A budu plést 3 oka hladce. Dvě obratce. Šest oka hladce. Jedna. Dvě. Tři. Tuto můžu odložit jehlici. Budu pokračovat už na 3 jehlicích. 4. 5. 6, 2 oka obratce, 3 hladce. Teď budu pokračovat na zadní straně ponožky. A tady upletu 16 ok hladce. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A jsem zase na přední straně a budu plést zase stejně jako předtím, takže 3 oka hladce, 2 obratce, 6 hladce, 2 obratce, 3 hladce. Na zadní straně ponožky teď budu plést 16 ok obratce. Obratce proto, protože pokračuju vroubkovým vzorem. A tímto stejným způsobem upletu ještě 2 řady. Takže ve 3. řadě pletu 3 oka hladce,
dvě obrace. Šest hladce. Dvě obrace. Tři hladce. A na zadní straně pokračuju vroubkovým vzorem. Takže tuhle řadu pletu hladce. 16 ok hladce. A čtvrtá řada. Ve čtvrté řadě pletu zase stejně, tři oka hladce, dvě obrace. Šest hladce. Dvě obrace. Tři hladce. Na zadním díle budu pokračovat zase vroubkovým vzorem. Třetí řadu jsem pletla hladce, čtvrtá bude obrace. 16 ok pletu obrace. Dále budu už vyplétat copánek na předním díle ponožky. Tady na této ponožečce jsem křížila zleva doprava a na druhé budu křížit zprava doleva. Upletu si tři oka hladce, dvě oka obrace, tři oka si dám na pomocnou jehlici před práci. Upletu další tři oka hladce. A upletu tři oka s pomocné jehlice. A mám křížení zprava doleva.
pokud bych chtěla křížit zleva doprava, dám si ta tři očka za práci. Teď upletu dvě obrace, tři hladce. A na zadním díle pokračuju vroubkovým vzorem. Takže pletu 16 ok hladce. A v další řadě už pokračuju. Tři oka hladce. Dvě obrace. Šest hladce. Dvě obrace. Tři hladce. Zadní díl vroubkovým vzorem. Obrace. Šestnáct ok. Poprvé jsem křížila ve čtvrté řadě a teď se bude křížit každou pátou řadu. To znamená, teď pletu třetí řadu, tři oka hladce, dvě obrace, šest hladce, dvě obrace, tři hladce. Zadní část ponožky, vroubkový vzor, tahle řada hladce, 16 ok hladce.
čtvrtá řada. Tři oka hadce. Dvě obratce. Šest hadce. Dvě obratce. Tři hladce. Zadní část ponožky hroubkovým vzorem, takže pletu 16 ok obratce. A dostávám se do páté řady, kde budu zase očka křížit. A budu je křížit stejným způsobem. Upletu tři oka hladce. Dvě obratce. Křížím zprava doleva zase, takže si naberu tři oka na pomocnou jehlici a dám si je před práci. Kdybych křížila zleva doprava, dám si je za práci. Upletu tři oka hladce. A tři s pomocné jehlice. Dvě oka obratce. Tři hladce. Teď budu pokračovat na zadním díle formováním patičky. Upletu si krajové oko sejmu. A pletu oka hladce. Pokračuju hladce. Krajové upletu obratce. Přední díl nechám bokem. Otočím práci
a budu plést zase všechna oka hladce. Krajové sejmu a pletu až do konce řady hladce. Poslední krajové upletu obratce. Zase si práci otočím. A postupuju stejně. Krajové oko sejmu. Pletu hladce. Krajové obratce. To byla třetí řada. Čtvrtou řadu. Zase stejně. Krajové sejmu, pletu hladce. A krajové obratce. A takovým způsobem upletu ještě čtyři řady. Tohle byla čtvrtá a teď upletu stejným způsobem ještě čtyři řady. Pokračuju na zadním díle vyplétaním patičky. Nechala jsem si všechna oka ze zadního dílu už na jedné jehlici. A upletu krajové oko sejmu a upletu pět hladce i s krajovým, 2, 3, 4, 5. Dalších pět upletu hladce, 1, 2, 3, 4, 5. A šesté a sedmé oko spletu obratce. Otočím. Krajové oko sejmu a pletu pět ok hladce i s krajovým, 5, 3, 4, 5. Tady si očka šesté a sedmé převrátím. A spletuje hladce.
převrátím práci. Krajové oko sejmu. A dvě. Tři. Čtyři. Pět. Pět hladce. A šesté a sedmé oko spletu obrace. Otočím. Krajové oko sejmu. Dva. Tři. Čtyři. Pět. A sedmé spletu hladce. Otočím. Krajové sejmu. Dvě. Tři. Čtyři. Pět. Šesté a sedmé zase spletu obrace. Otočím. Krajové sejmu. Dvě. Tři. Čtyři. Pět. A šesté a sedmé spletu hladce. Otočím. Sejmu. Dvě. Tři. Čtyři. Pět. Šesté a sedmé spletu obrace. Sejmu. Dvě. Tři. Čtyři. Pět. Spletu hladce. Sejmu. Dvě. Tři. Čtyři. Pět. Spletu obrace. Sejmu. Jedna, dvě, tři, čtyři a sejmu a spletu hladce. Na jehlicích mi zůstává šest ok. Teď se musím znovu dostat na počet ok 16. Na zadním díle pletu. První oko sejmu.
a upletu 3 okálace. Vezmu si další jehlici a pletu 3 okálace. A 5 si musím nabrat, abych měla na jehlici zase 8 ok. 1, 2, 3, 4, 5. Jedna, dvě, tři, čtyři, a 5. 2, 4, 6, 8. Teď už budu pokračovat zase po kruhu. Tak si upletu 3 okálace na přední straně. Dvě obratce. Šest hladce. Dvě. Tři. Čtyři. Pět, šest, dvě obratce a tři hladce. A křížit budu zase v páté řadě. Teď si naberu na další jehlici 5 ok. A pokračuju broubkovým vzorem obratce. 8 a 8. Tak, to byla zase první řada z 5. A pokračuju zase stejně. 3 okálace, 2 obratce, 6 hladce, 2 obratce, 3 hladce, 16 ok na zadním díle upletu hladce.
třetí řada. No a třetí řadu z pěti zase pletu stejně. 3 hladce, 2 obratce, 6 hladce, 2 obratce, 3 hladce a zadních 16 ok upletu obratce. Pletu tady tím vrubkovým vzorem vlastně tu zadní část ty ponožky. V každé páté řadě budu křížit zprava doleva. Na druhé ponožečce křížím zleva doprava. Když křížím tady zprava doleva, dávám 3 očka před práci. Když křížím zleva doprava, dávám 3 očka za práci. A takto upletu 5x křížení. Upletu 1, 2, 3, 4, 5x křížení. A tady vám potom ukážu, jak se bude pokračovat dál. Mám upleteno 5x křížení, 1, 2, 3, 4, 5. Ještě upletu jednu řadu a pak budu ubírat. Zadní část vroubkovým vzorem. První oko upletu hladce, tady si 2 oka přetočím, a spletu 2 dohromady. Dále pletu po vzoru, jak se mi jeví, obratce, 6 hladce. Obratce a tady si spletu tato 2 oka, takhle ze zadu. Poslední oko hladce.
ujímat budu taky na zadní straně. Teď budu plést hladce. Pletu jedno oko hladce a dvě spletu takhle obyčejně hladce. Dopletu do konce, kde taky ujmu dvě očka. Stejným způsobem. Dvě spletu. Poslední pletu taky hladce. Ubírat budu každou druhou řadu. To znamená, že tuhle řadu v téhle řadě ubírat nebudu. Budu plést tak, jak se mi oka jeví. Šest hladce. Dvě obrace. Hladce. Hladce. Zadní stranu pletu vroubkovým vzorem. Takže pletu jednu stranu hladce a druhou obratce. Tady budu plést teda obratce. To byla jedna řada, druhá se ubírala, třetí řada. Ve čtvrté řadě budu zase ubírat. Teď budu zase očka ubírat. Pletu hladce. Očko si přetočím a spletu dvě. A dále pletu po vzoru obratce, šest hladce, obratce, tady si přetočím to obratce a zezadu spletu dvě oka. A hladce. Dále pletu hladce. Spletu. Dvě oka.
to dvě oka. V další řadě nesplétám, ale křížím. Hladce. Obratce. Tři oka si dám před práci. Tři oka upletu. Teď upletu ta tři z té pomocné jehlice. A pokračuju obratce, hladce a hladce. Řada obratce. Tady budu očka zase ubírat a ubírat budu tak dlouho, dokud mi nezůstane tady 8 oček a zezadu 8 oček. Ta potom se šiju. Můžu to doplést klidně až do konce, ale mně se to víc líbí, když je ta špička taková širší, takže nechám 8 oček napředu, 8 nazadu a se šiju je. Hladce, přetočím a spletu dvě, 6 hladce, 3 si přetočím to obratce. Spletu dvě. Přetáčím ta očka proto, aby mi vždycky ta linie šla zleva doprava a zprava doleva. Pletu hladce. Dvě oka spletu hladce a dále hladce.
této řadě. Nespletám. Pletu, jak se oka jeví. Spletám vždycky co druhou řadu. Tohle řada bude obracem. A tady zase splétám. Hladce. Přetočím očka. A upletu hladce. 3, 4, 5, 6. Splet. 7 a 8, takže na jedné jehlici mám 8. První oko pletu hladce, 2 spletu. Čtyři, pět, šest, sedm, dvě splatu a osm. Tady mám 8 oček na jedné, 8 na druhé a sešiju to tady dohromady, tu špičku. Ponožečka je pletená.